Žaň takovej pro vás nevyspytatelný soupeř. I dneska v tom třetím zápase ze tří jste se trochu s nima trápili. V čem jsou tak nepříjemný? Vystihl jsi to přesně, no. Ještě jsme si to i před zápasem říkali, že oba zápasy, co jsme s nimi hráli předtím, pro nás byly těžký. A dneska znova, no. Takže jsme rádi za tři body a nevím, co k tomu víc říct. No. Byly to těžký body. V čem byl ten největší problém dneska? Zase ty přesilovky, které úplně nejdou letos? No, nevím, jestli tam je takový to, že prostě víme, že nám to nejde a čím víc se snažíme, tak jak kdyby jsme se v tom víc utápěli. No. Potřebovali bychom asi to zjednodušit a víc to spát do brány, ale opravdu se na to teď zaměřujeme, snažíme se a možná je tam někdy až moc velká křeč. No. Ty si potom dal v podstatě vítězný gól ve třetí třetině, můžeš popsat tu situaci? Tak tam byla právě, myslím, zrovna nějaká série těch přesilovek a zrovna to vyšlo, že byla tam střela od Modrý a odrazilo se to Linus, mi to dal krásně do prázdní. Byl to rozhodující moment, protože přeci jenom ještě tam byly náznaky na vyrovnání té Kadaně. Uklidnilo vás potom ten další gol Patrika, nebo už si věřil po tom svým gólu, že už to dotáhnete? No, tak oni v podstatě tak hráli celý zápas, oni jak kdyby nic a najednou velká šance, takže tam to jakoby to nebezpečí bylo, no a tam jednou vlastně se za nás dostali, tam nás Kopr super podržel a jinak si myslím, že žádnou jako větší gólovou šanci neměli, no. Co si z toho vzít do dalších zápasů? Můžete dneska mít vůbec nějaké ponaučení nebo budete chtít spíš zapomenout na tohle a začít úplně od začátku? Tak prostě, že žádný zápas, žádný tři body nebudou zadarmo, to je prostě jasný a i když Kanaň je dole, je poslední, má nejmín bodu, tak stejně prostě s nás dokáže takhle potrápit, ale myslím si, že i v minulých kolech dokázala potrápit i jiný favority, takže prostě ta liga bude vyrovnaná a každý zápas bude těžký.